Tak, dobrý den, já vás vítám při živém vysílání konzultace na lince Martiny Blaženy Boháčové a můžeme začít. Hezký den, Martina, haló, slyšíme dobrý se? Dobrý večer, Martinko, u telefonu Silva 21.7.69. Tak, 21.7.1969. Viděla jsem dům po rodičích a jestli jako zvládnu rekonstrukci, jestli se mám do toho pouštět, nebo by bylo lepší ten dům případně prodat a koupit si třeba byt. Dobře, takže vy jste zdědila dům po rodičích a ptáte se, jestli máte rekonstruovat ten dům anebo si koupit byt, jo? Ano. Mhm. A vy jste sama? Protože ptám se na to z toho důvodu, že první, co mi tady vyběhlo, že se vás mám zeptat, jestli si sama troufáte na rekonstrukci staršího domu. A v tom domě se musí dělat i nějaké rozvody a trubky? Ano, měli by se tam taky, no, je to tam všechno, je to 40-letý dům. Takže tady mi to říká jednoznačně, že budou se tam dělat rozvody a trubky. Při dělání těch rozvodů a trubek tam dojde ještě k něčemu, jako něco se tam objeví, takže se tam objeví ještě nějaké téma, které budete muset dělat a o kterém teď nevíte. Teď vy bydlíte v pronajatém bytě? Ano, ano. Vy se tam právě stěhují jakoby do toho domu, ale by tam i syn teda jako. Kde se stěhujete? No, ty mamince, teďko se stěhují ty mamince právě, jako do toho domu se stěhují. Do toho mého domu se stěhují. Do toho domu, který jste zdědila, se stěhujete. Ano. A vy do toho domu se stěhujete se synem. On tam momentálně bydlí jako by s babičkou ještě teda. No, jasně, ale až se tam nastěhujete vy, tak tam budete bydlet vy a syn, jo? Ano, ano. Dobře. Takže troufáte si teda na to, jako financemi, investicemi a tím vším, že to tam budete muset jako rozkopat a předělávat a že to bude náročné, protože zase na druhé straně je tam ta zahrada, že jo? Ano, ano. A když se nastěhujete do bytu, tak ta zahrada tam nebude. To ano. Znamená, že kdybyste prodali dům, tak ho musíte prodat i ze zahradou. A co je ano. Pro vás v létě úžasné? Řekněte, kde ráda trávíte čas? No, právě na ty zahradě, až kdyby zdražili, jo, tak já právě si říkám, jestli by se jakoby třeba to neprodělala, kdyby ten dům prodala, jako jestli mě rozumíte, jo, že do budoucna tam je jako velký pozemek ta zahrada, ale mě to líto jako prodat, no, tak z toho důvodu. Já si myslím, že jste si sama odpověděla, když jsem se vás zeptala, kde trávíte v létě nejvíc ano, času. Ano. Ne v tom domě, ale na té zahradě. Teď, když se zeptám, jak je ten dům situován, co se týče, když se bude předělávat, tak ano. Vy budete mít prostě tam všichni kde bydlet, nebo jak to tam budete mít? No já právě nevím, jestli to jako, jestli tam ještě počkat, třeba jestli se ten syn odstěhoval, nebo to mám s ním třeba nějak jako vymyslet, jo, třeba to nějak rozdělit, aby to šlo třeba, jako by vydělat na dvě jakoby části, ale nevím, jestli jako potom do budoucna, kdy to tam snesli všichni, jako se... Ne, ta zahrada, na ní se dá stavět? No, dalo by se stavět. Podívejte, já si nemyslím, že byste měla, pozor, vy si uděláte, co chcete. Ale já si nemyslím, že byste úplně až tak měla investovat přímo do toho baráku, o kterém jsme mluvili, ale pro sebe byste si měla vytřídit na té zahradě nějaké místo, kde si postavíte klidně mobile house nebo prostě něco, co bude jako pěkné, jo? To znamená, i kdybyste se například, to je vymýšlím, rozhodla pro ten mobile house, tak to není taková částka, kterou byste si nesplatila. Je tam krásná kuchyň, je to tam pěkné, udělala byste si to pro sebe na zahradě a syn s babičkou můžou bydlet tam, kde bydlí. A v případě, že by potom někdo chtěl něco s tím barákem dělat, no tak se nějak jako domluvíte. Ale chápete, že vy nemůžete investovat do domu a říct, že tam bude bydlet syn a tam bude bydlet babička a tam bude... Teď momentálně ne, jako myslím, že třeba do budoucna,
No, ale já vám říkám, co máte udělat, že jo? Protože mě se prostě... Já říkám, že se máte rozhodnout podle sebe, ale říkám, že máte využít tu zadní část té zahrady za těmi stromy, co tam máte, protože vy máte dům, pak jsou stromy a pak je zadní část zahrady volná. Jo? To znamená... Ano, já to vidím. To znamená, že v té zadní části za těmi stromy, která je volná, tak tam prosím vás... přemýšlejte o tom, jestli si tam pro sebe nepostavíte něco, chatku, mobile house, ale něco kvalitního, jo? A investujte si do toho. Protože syn, když žije s babičkou, tak tam žije z toho důvodu, že chce být na baráku. A syn je mladý, dostane hypotéku, když pracuje, to znamená, on i bude mít více prostředků na to si to dát do pořádku a vy se, který jste roční, 67, vy se zabývejte, 69, pardon, 69, omlouvám se. Vy se zabývejte už tím, že si udělejte něco pro sebe a udělejte si takové sídlo, nemusí to být honosné a velké, ale vy... chcete být v té zahradě a tam si postavte nějaký domek, mobile house, pěkně zařízený, kde se dá vyspat, kde je kuchyňka, kde jsou věci. No, něco malýho, něco hlavně útulného, nešetřete na sobě, udělejte si to tak, ať to máte komfortní. Máte zahradu, máte to, máte blízko mamku, ještě jste blízko se synem a syn, jestli si chce dělat opravy, tak on je mladý a perspektivní a jestli si bude brát hypotéku, tak ji dostane na x let, to znamená po malých splátkách. Nedělejte s něma dohromady nic, protože byste prodělala. Tak, děkuju a už dalšího. Zatím nashledanou. Tak, máme volnou linku, takže jestli má někdo zájem, zavolejte a já jsem tady dnes pro vás, konzultace online na lince Martina Blažena Boháčová 603 37 56 26. Tuto službu konzultace zdarma pro vás dělám vždy, když je úplněk a novoluní. Napsala jsem dvě knihy o kartách. Tady s vámi tu konzultaci dělám jednak karty, jednak numerologii a odpovídám na vaše dotazy podle toho, co si přejete. Jediné, co nedělám, je zdraví. Na to se mě neptejte. Hezký den, Martina. Halo, slyšíme se? Dobrý večer, tady Míša. Můžu dotaz, paní Martinko? Ano, vaše datum narození nejdřív, jo? 16.12.1976. Tak Míšo, a co budeme řešit? Chtěla bych se zeptat na partnera. Na partnera jako na nějakého konkrétního, nebo? Ano, na konkrétního. Tak jeho datum narození? 4.12.1976. 4.12.1976. On se jmenuje na P? Ano. Dobře. Takže 16.12.1976, 4.12.1976, a jak je Pepa, Petr nebo jak? Patrik. Patrik, dobře. Takže... No, vyšla mi tady karta, která je král poháru, to znamená, že... Král poháru mi vychází, když se jedná o vztah na vodě. To znamená, že není tam něco přesně ukotveného a je potřeba, že jako další karta mi vyšla dvojka holí, najít tam v tom vztahu buď nějaký nový směr, anebo tam něco pořešit. Vyšla mi tam devítka mečů, což je karta, která mě absolutně neuklidňuje. Naopak meče přinášejí do budoucnosti nějaké starosti. Tam se, jestli má Patrik v pořádku své finance, anebo jestli je v tom vztahu jako volný. Prosím? Protože já ho tady vidím jako člověka problémového právě v oblasti těch financí, jo? Takže nevím, co chcete, abych se zeptala.
Protože ty starosti s těma financema, já nevím, jestli se kvůli čeho se zadlužil nebo proč ty problémy má, ale není to v pořádku. A jestli se mě chcete zeptat na ten vztah, tak já bych se vás chtěla zeptat, jestli jste si vědoma toho, že v tom vztahu budete muset stále hlídat, abyste na to nijak nedoplácela, nic nepůjčovala, aby nic nebylo čerpáno od vás, protože na to my holky doplatíme. Ono to totiž v těch vztazích probíhá tak, že ten chlap, dokud nemá, tak vás strašně miluje a je krotký a milující. Vy ho dostanete z průšvihu a on v daný moment okamžitě přeběhne k někomu dalšímu, už má svůj průšvih vyžehlený, anebo z toho nejhoršího je venku. A pak přijde další samaritánka, která už ale nemusí řešit takové velké problémy, a ti chlapi většinou odcházejí od žen, které jim opravdu pomohou. Většina z nich, teda ne všichni. Takže jak to máte s Patrikem? No, my to máme takhle, jako řeší problémy, tak například finanční, a on je v zahraničí, takže my to máme teda takové, jako že se nemůže dostat zpátky, aby jsme to nějak jako spolu dořešili, nebo nějak No, jako. počkejte, a není to jako zrovna to téma, jak máte poslat nějaké peníze, aby se dostal zpátky, že ne? On se nemůže dostat zpátky kvůli koronaviru. Dobrý. No, právě proto jsem říkala, že tam je ta devítka mečů, to znamená, že tam vidím jako problémy, jo? Čili já teď, jako rozumíte, já už nevím, na co se mám zeptat. Já jsem vám řekla, co tady vidím. Problémy, ten člověk má finanční a teď se vás ptám, jo? Co vy byste chtěla jako od toho vztahu? Protože tam bylo, tam prostě ty problémy byly, jo? To znamená, co se mám zeptat, jako, když mi to tohle, já už nemám se co zeptat. Jako mě by spíš zajímalo, jestli jako vyhodově spolu můžeme fungovat dál, když se vrátíme do zahraničí. Jestli spolu můžete fungovat dál, jo? Když si vyřešíte problémy finanční, jestli jako, že. No, já si ale myslím, že mezi váma dvěma došlo v minulosti k nějakému rozepři nebo k rozchodu a že jednu dobu on se i nějak méně ozýval. Co se dělo? No, bylo to tak, asi tak před rokem. No, a pak se najednou začal ozývat v momentě, kdy se mu tam přestalo dařit. To znamená, že já vám nevím, rozmyslete si to. Tady tohleto je na větší rozbor, jo? Já už jsem vám toho řekla hodně a neřešte, jestli spolu můžete do budoucna být, ale nedávejte mu žádné peníze, nepomáhejte mu, ať se z toho vyhrabe sám a jestli s vámi bude chtít být, tak přijede a zároveň se neblokujte, kdyby někdo jiný do vašeho života přišel, protože on se vám začal znova ozývat v momentě, kdy se mu přestalo dařit. A jsme u toho, co jsem říkala. Jako když se mu daří, tak a potom se přestává dařit, tak zase se něco hledá. Tohle to už ukončíme, protože já už jsem toho řekla jako dost. A vy si to teďka všechno promyslete a jestli ho milujete, tak se o ten vztah pokuste, ale jak říkám, dávejte si pozor na ty věci, které jsem řekla, jo? Tak jo, naschle. Děkuji, mějte se, nashledanou. Tak, hezký den, Martina. Dobrý večer, Dobrý. Martinka. Dobrý večer. Tak, vaše datum narození? Prosím o děvčatko Viktoria, 20. september 2005, mám unáhrané starostlivosti. Ano. O 3 mesiacov mám migrény. Chcela by som vedieť, na akú školu by mala ísť, má 15. A či sa jej bude v živote dariť, keďže ho mám rada. No, počkejte, ale na to se musím podívat do astrologie, to vám tady tak neřeknu, ale můžu udělat jednu věc. Když mi dáte její hodinu narození, já teď totiž nahrávám na tom Facebooku na počítači, jo. Takže když já teď nevím, jak to bude fungovat, když já ten počítač, když já tady nahodím Nevím, tu. o které se narodila přesně. No, tak to vám neřeknu, to musíte znát hodinu. Ano. Jo, to musíte znát hodinu, Nevím, lebo protože já si tady já jsem to nehodlám dostala před dvěma, vymýšlet. tři měsíce. Já si tady nehodlám vymýšlet, jako profesně Ano, jasně. dokážu říct, kdo je pro co vhodný, ale po prostřednictvím astrologie, jo. A prostřednictvím astrologie to tady ani nemám jak dělat, protože já mám v počítači astrologický program a tady v počítači nahrávám na Facebook, takže nemůžu z toho A co mi vypadnout. víte teda o nich povedat, Martinka?
No, tak co vám o ní dokážu říct, jo? Takže. Dobře, takže 2, 8, 7, 10, 17, 18. Takže osobní číslo osmička, to znamená silný člověk, člověk, který bude organizačně schopný, ale když říkáte, že jste ji dostala do opatrovnictví, tak to bude člověk, který bude mít v sobě blok, protože to odmítání od rodičů se v tom člověku určitě nějakým způsobem projeví. Jenomže tady jsem se chtěla zeptat, kde je její máma? Tam je nějaká tragédie totiž v té rodině u vás. Jasně, ale tam je nějaká tragédie u vás. A co se tam stalo? Co se stalo u vás před 10-15 lety v rodině za tragédii? Víte co, tohleto nebudeme teďka tady řešit, jako jo, protože když já budu vám popisovat člověka, podívejte se, já nejsem šarlatán. Já popisovat člověka můžu podle astrologie a ne podle toho, já ho můžu popisovat i podle numerologie, ale vy si vlastně na nic nemůžete vzpomenout, na co se já ptám. Prostě to dítě v sobě nese nějaké téma něčeho, co se stalo v rodině. Já nevím, jestli tam někdo pil, nebo jestli se tam někdo zadlužil, jestli tam někdo měl nějak nebo bydlel na nějakých ubytovnách. Něco prostě takového tam je. Co se týče té dívky, tak když se podívám na její životní číslo, tak vy jste říkala 29.2005, jo? Dobře, takže tím pádem ona je životní číslo devítka, to znamená, to je moudrá duše, je to člověk, u kterého by se mělo pracovat na tom, aby studoval, aby se učil, mělo by se mu věnovat, je to člověk hodně zaměřený na vztahy a numerologicky to tady vychází, že když se vlastně tomu dítěti budete věnovat, tak jak se mu věnovat máte, tak by mohlo být nejenom chytré, ale hlavně je to taková citlivá duše, a má ráda hodně přírodu, to znamená, že choďte s ní do přírody, jo, protože tady tohleto dítě má rádo přírodu, má rádo zemi, má rádo květiny a má rádo barvy, jo, takže s tímto dítětem si je potřeba takhle hrát. Ano, má rádo barvy, takže ráda kreslí. To se může projevit v její kreativitě. Bohužel toto dítě si v sobě nese nějaký vnitřní smutek a je to smutek, že my dědíme od svých předků nějaké programy a prostě ve vaší rodové linii se stalo, já nevím, jestli tam někdo pil, nebo jestli tam někdo. No, něco tam prostě je, takové rodinné trauma a toto dítě se bude od tohoto traumatu muset psychicky odstřihnout, protože to v sobě nese. Takže, tak ano, přesně, teď jsem to chtěla říct, že ona má něco v očích, jo, smutek v očích nebo tak, a jestli má migrény, tak byla jste s ní u očního? A říkali, že má zvýšený tlak? Že má zvýšený tlak v očích? Má brýlička, jo? Takže jí hlídejte, prosím vás, pěkně zrak, protože tam se to jako všechno bude promítat v té hlavě a v těch očích, jo? Takže tak. To jo, ale víte, takové rozbory úplně detailní, to je fakt jako na to astrologie, jo. Tady spíš tyhle ty poradenství neslouží, jako já samozřejmě toho člověka můžu popsat podle numerologie, ale karty na to, kdo jaký je, vykládat nebudu, to nedělám, já prostě se. To si nemyslím, že se o ní musíte bát, proč byste se o ní měla bát, je to chytrá holčička. A má ráda barvy, to znamená, je kreativní, takže ji rozvíjejte. A dobře, super. Tak jo, díky zatím, naschle. Tak, jestli se ještě někdo dovolá, jeden hovor ještě udělám a potom končím. A zase se budu na vás příště těšit, ale nikdo nevolá, to znamená, že už to asi ukončím. Teď. Takže děkuji vám za pozornost a
protože telefon nezní, nikdo nevolá, tak já už to vypínám. Mějte se moc krásně a budu se zase těšit na příště na konzultaci. Ahoj!